Kolik jsi vlastně vydělal fotbalem? Jestli to není tajný. Nevím, 20. 20 milionů, jo? Třeba. A zbylo něco, nebo se to nějak rozkutálelo? Někde něco třeba je, no. Jo, ale nevíš. Nevím. Ty jsi nějak to rozpůjčoval, nebo? Ne, tak jako měl jsem nějaký, já jsem bral Kazachstán, protože jsem měl nějaký problémy. Něco se napodepisoval, udělali nám nějaký podvody lidi, takže proto jsem tam šel. Tenkrát jsme se domluvili s Trpišovským, že samozřejmě asi bych dostal lepší nabídky, ale finančně bylo tohle to nejlepší a chtěl, aby jsem si vyřešil co nejdřív ten baťoch, který jsem měl. A abych se pak soustředil jenom na fotbal, takže jsem ten Kazach vzal hlavně finančně kvůli tomu. No. To byla nejlepší finančně? No v tu dobu jo. Mně se ta Evropská liga povedla tenkrát, takže jsme toho využili a prostě říká děj, tak jsem prostě šel. Samozřejmě dneska vidím, že to bylo asi, že to za to nestálo, protože zdravotně mi to ublížilo a jak jsem šel i mimo Evropu, tak jsem se šel z očí a prostě bylo to špatně. No. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na kanálech O2 TV Sport.